Ja wiem, że ja som tedy ještě byl v Berlíně při ministerstwa za ľudové kubvanie. Když ja však bych tam pokoč, tej z tovašnostnej funkcii jsem. Když jsem ja na vyššiu šulu přišel, je Jurij Pečka hižo byl odposlanec obvodného sejma. A plně on drbiał so, ale ja som tež uzvolil do ľudovej komory. Netko so oni trebali naslednika za obvodný sejm. Pon su ke mni přišli a su mě nastavili a ja som so uzvolil do obvodného sejma. No, dokiž bych vuča a obvod mi trošku znaješe od Dešanka hižo sem. Nedom přinžechu, ty budeš zastupný předseda Komisie za ľudové kubvanie. Předseda však doběše být jen divačelnic. No a tak jsem ja potom do toho dživa tež zros a jsem v tej funkcii drude sobo byl v Berlíně, v ministerstve ľudového kubvania a jsem to tak trošku tam tež poznal a dla toho tež tedy potom, když oni so namietovali, co bych ja to doktorstvo činil a tam podpísal som povedal, nie, to nepřijde mi do prašenia. Leto, to je dobilo byť níže za počátk 60. let, kdybych ja netko pravil. Ja som, nie, trošku pozdějšo. Ja som 64, myslím, když to nemilo netko, přišel na vyššiu šulu, tuto v Kočebuzu, podle toho 2 leče pozdějšo nekak bylo, tak nekak v tom času.